A pozor, teď si všichni sednete na prdel. Ne, vypadá to super, ty průchody. Ona nakreslila tu scénu, jak oni jedou na těch kolech. Čau, já jsem Terka a vítám vás u tohohle videa. Konečně tady máme video hodnocení líčení, tentokrát s výzvou Stranger Things, co jsem zdala asi tak před 2 měsíci a nemůžu ani popsat, jak jsem strašně zvědavá na ty vaše výtvory, protože po celou tu dobu jsem se nekoukla na ani jeden e-mail, což jako pro mě velice netrpělivého člověka, to je hodně, teda to je velká výzva. To je velký přemáhání, opravdu hodně veliký. No ale konečně jsme tady a já se jdu teďko na to vrhnout. Jenom vysvětlení pro ty, co tady to video vidí poprvé. Dávám různé výzvy, podle toho vlastně se tvoří líčení, vyberu tak 10, 15, myslím, že 15, 10, teď se nejsem úplně 100% jistá, jak to dlouho nebylo, tak si nejsem jistá, kolik lidí vybírám. Z toho, právě z toho, co mi přišlo, ty se ukážou tady ve videu a z nich vyberu jedno nejlepší, který ohodnotím balíčkem produktu. Tak jo, jdeme se na to podívat. A já si na to vezmu brýle, protože se nechci tady neustále sklánět k počítači. A já blbě vidím na dálku a vidím, že to mám zasviněný. Tak, teďko to na to perfektně uvidím a neuniknou mi žádný detaily a nebudu se muset furt ohýbat, jo. Já se teďko tedy mrknu na ty e-maily, co mi dorazily a z nich tedy vyberu 10. A už je to tady. Už je to tady. Wow, wow, wow. Já úplně miluju vidět to, jak vy vlastně pojmete to téma a podle toho tvoříte. Protože je krásný vidět tu rozmanitost, jak každý to vidí zcela jinak a je to úžasný a já to miluju. Oh, ty krásu. No, převládá nám tady samozřejmě červená a modrá barva. A teda wow. By mi jenom přestal cukat nerv oku, jo. Nevíte, co znamená, když vám cuká nerv oku? Je to to, že jste vynervovaný a všichni vás serou. Nebo vám chybí nějaký vitamíny. Já bych sázela na to první samozřejmě, ale i tak. Nevíte? Ne. Ježíš, to je škoda, že to není ostrý. To je taková škoda, ale wow. Mimochodem, co říkáte na ten seriál? Jako mě to dlouho nic neříkalo, asi proto, že to bylo všude. A jak víte, tak já jsem typ člověka, že když na mě něco všude jakoby vyskakuje, tak naopak spíš jsem taková, že mě to neláká. Ale tím, že jsem dostala vlastně doporučení od švagra, vlastně od Petra, od manžela, který dostal vlastně od svýho bráchy, že to je prostě super a že je to chytlavý úplně stejně jako Hra o trůny. Takže jsem si říkala, jo, tak hledám tomu šanci, proč ne, že jo? A neskutečně mě to chytlo. Samozřejmě jsem to měla skouknutý během chviličky, že jo, logicky. Ale, jú. Ale prostě, jako, to je fakt boží. Fakt je to super, tyjo. A nemůžu se dočkat další série, která bude až za rok. Že jo? Nebo za dva dokonce. Wow. Lidi, jste úplně šílený, tyjo. V dobrém slova smyslu, samozřejmě. Každý to líčení úplně, jak jste si v tom našli to svoje a podle toho jste to vytvořili. To je bomba. Tak, a je to vyřazeno. A jdeme se na ty holky, na tu top 10 podívat. Jako první je tato holčina, která vlastně vytvořila ty průchody do té druhé dimenze, že jo, a líbí se mi strašně moc, jak tam zapojila blesky, zapojila tam tu modrou a červenou barvu, vytvořila tam vlastně les a toho, to není ten, ne, Demogorgon, ten ne, a teď mi to úplně vypadlo, no prostě ta obří příšera, že jo, teďko vám neřeknu, teď si to nevybavím, ale je to úžasný. Plus mi strašně líbí, jak vlastně vytvořila i to oční líčení, že neudělal vlastně jenom ty průchody, ale že si vlastně, že to vlastně dovedla k dokonalosti, že nalíčila i ty oči. Jo, že i ty nechala tak ladem, rty nechala v nude tónu, tím pádem rty od sebe neodvádí pozornost, je to taková
přijde mi lehce jakoby mrtvolná barvička, teda tady to takhle působí. Ale za mě je to úplně super, že to prostě sedí, protože vlastně ty oběti, které byly odtažené, tak tam byly takový pobledlý, že? Tak si myslím, že to je naprosto ideální, vypadá to super, ty průchody. To je paráda tohleto, to je paráda. Další, abeceda. Kdo to viděl ten seriál, tak víte, že vlastně takhle komunikovala ta mamka. Nezlobte se, já jsem na jména úplně strašná, tak vám přesně neřeknu, jak se jmenovala. Viděla jsem tu sérii jednou a abych si zapamatovala jména všech, tak bych to musela vidět tak pětkrát. Jo? Ale vlastně ten malej kluk, že byl odtažený tím Demogorgonem vlastně do té druhé dimenze a vlastně mohli komunikovat, když ten, co byl ten na druhé straně, skrze světlo. Jo. A ona na to přišla, že jo, byť teda všichni jí měli samozřejmě za blázna, a ona vytvořila vlastně po celém, ne v obýváku, po celém bytě udělala ty světýlka, že jo, ale vlastně v obýváku nakreslila abecedu a tam dala ta světýlka a takhle vlastně komunikovala s tím chlapečkem svým. Ty, já jsem úplně u toho, já jsem trpěla, vám říkám, já jsem úplně trpěla samozřejmě, protože matka, že jo, tak jakmile jste rodičem, tak takovýhle věci fakt prožíváte mnohem, mnohem víc, než když vlastně děti nemáte, že jo, protože se dokážete do toho rodiče vžít, jak strašně zoufalá situace to je, jak těsný strach to je, takže já jsem to šíleně prožívala a pak když prostě toho malýho našla, tak já úplně byla jsem hotová. No a tady Honzik prostě udělal tu abecedu. Vytvořil nádherný líčení těch očí, plná paráda, opět blesky, je tam červená, je tam modrá a samozřejmě krev jedenáctky. Líbí se mi, že stáhl ty vlasy, aby to působilo, že ty vlasy nemá, že má oholený. Pak tady máme Sáru, která vytvořila neskutečný líčení, mrkněte se na to. Já, když jsem to viděla, tak úplně wow. To prolínání těch barev je naprosto dokonalý. Řeknete si, a to jsou jenom fleky, ale udělat flek, aby vypadal jako flek, aby měl nějakou tu myšlenku, tak je to těžký. Jako ono se to nezdá, ale je to těžký. Tady to vypadá naprosto skvělý. Líbí se mi tím, že tím jakoby vykontrolovat ten obličej a že to navazuje na ty oči, které nejsou úplně jakoby beauty. Je to víc roztahaný, rozetřený. Uf, já jsem z toho úplně hotová. Tohleto je wow. Tohle to je wow líčení. Úplně přesně nevím, co v tom má vidět, možná ty kořeny, jo, víte co, takový ty kořeny, co tam všude tak jako se proplejtaly, nebo ty příšerky. Neumím jako si přesně zařadit tohleto, ale ano, když se řekne Stranger Things, jakože to je do témat Stranger Things, tak to vidím. Takže tady to úplně tak na 100% nevidím jako u těch předchozích, čili to neznamená, že tam máš jakoby tu abecedu, ale takhle, ale to něco, co ti řekne, když to uvidí někdo prostě cizí, co by tady to video neviděl, tak si řekne, a to je Stranger Things. Což tady úplně nevidím, ale to neubírá na tom, jak je to perfektně provedený. Jako já strašně moc obdivuju každýho, kdo dokáže vytvořit takový jakoby ty kořínky. Já jsem to nikdy nedokázala. Nikdy. Když jsem malovala strom a malovala jsem kořeny nebo větve, tak konečná u mě. Ale tady to se mi hrozně líbí, i ty rozetření rty. Tohleto líčení je tady, protože je to strašná škoda, že to je rozvostření, že tam nevidíme ty krásný detaily toho, ale ona nakreslila tu scénu, jak oni jedou na těch kolech, jo, v té druhé dimenzi, jak jedou na těch kolech, to je prostě paráda tohleto. A doufám, že jedou na kolech, že to nejsou ty příšerky. Ne, ale jsem si, že to jak jedu na kolech, že jo. No, ono jak je to rozvostření, tak jo, to bude na kolech. A pozor, teď si všichni sednete na prdel, takže si radši sedněte, protože teď se koukněte na tohleto líčení. Tada! Jako wow. Wow. Ty dva světy tam jsou. Ještě ten malý kluk, teď nevybavím se prostě jméno, jak tam je zobrazený, nevím, jestli to má být Vekna, ale to bude ten malý kluk, že jo. Jak se tam dostal do té druhé dimenze. Ale ještě ty oči. Uděte se na ty oči. Mně se strašně líbí, jak tou černou linkou a krev. Další, z čeho si sednete na zadek. Tohleto. Ta abeceda. A ty oči do toho.
Možná bych tady i nekreslila ty rty takhle, touhletou barvičkou, možná bych dala právě tmavě červenou, ale opět je to takový ten, jak bych toho dělala, já to neznamená, že to je špatně. Líbí se mi to, líbí se mi, jak je udělaný, udělaná ta abeceda, že jo, mělo to dělat ve třech těch částech, že jo, že to měla takhle, že to, ne, no, myslím se, že jo. Jo, blesky, červená, barvy, A doufám, že tahle ta videa, tyhle ty výzvy vás třeba i donutí zkusit něco jiného, nějaký jiný techniky, nějaký druh, jiný druh líčení, než jste normálně zvyklí. A třeba vás to i posune dál. Líčení je spíš takový jemnější oproti těm ostatním, když, jak si všimnete. Ona mi tady ještě poslala vlastně, čím se inspirovala, a to sice tím plakátem, kde vlastně je to rozdělení na ty dva světy, že jo. Ten večer, to je snad i to ruský vězení, ne? Jo, hele. Nebo ne, to bude ta laborka. To bude asi ta laborka plus pak abeceda, že jo. Tak ona to tady takhle vytvořila, co chválím, ale za mě je to takový spíš jemnější, že úplně v tom upřímně to Stranger Things nevidím. Jo, vidím modrou a zelenou a spíš bych řekla, že tady na tom modrém oku je to jakoby sníh, jo. Že bych tam spíš si dala záležet víc na těch na těch třeba hvězdách, že bych to ty oči tou modrou trošičku stmavila, aby to opravdu dělalo efekt té noci. Jo, hodit tam trošičku tý černý nebo tmavě modrý a vystínovat to Demogorgon. Jako chválím, tyjo, to muselo být tak náročný, ty detaily tam vytvořit a teď ještě o ty krve, že jo. Wow. Nechci teda vidět, jak to vypadalo, když se to muselo umývat, muselo to být náročný. Na několikrát věřím, že si to musela umývat, ale jako tohle to je bomba. A poslední líčení je opět takový spíš decentnější oproti těm, než co jste viděli, ale hrozně si mi líbí, jak je tam vytvořený, jakoby, nevím, jestli to má být blesk, asi to bude blesk, vlastně jak zprotíná, jak jde prostě přes ty oči, je tam fialová, je tam modrá. Jo, možná bych ubrala na těch hertech, protože mi to zbytečně odvádí pozornost od těch očí, ale hrozně si mi líbí ten nápad takhle protáhnout ten blesk. Tak to bychom měli těch top 10 ve výzvě Stranger Things. A mě teďko čeká opravdu opět nelehký úkol vybrat jedno nejlepší. Je to fakt těžký a mám tady favority samozřejmě. Jsou tady a je těžký se mezi nimi rozhodnout, co vám budu povídat, protože to je jako jedna paráda vedle druhý. Já jsem vždycky v háji, tady tu část videa já prostě nesnáším. Tady tu část prostě nesnáším ze všeho nejvíc. Prostě vybrat to jedno. Protože já bych nejradši ohodnotila všechny, jenže tím pádem by tady to ztratilo svůj smysl, že jo. 2000 years later. Bylo to těžký. Nebudu vám lhát, protože mi je líto nehodnotit všechny, ale jak jsem řekla, ztratil by to význam tady ty výzvy. Představuji vám vítězku této výzvy a tou je Valérie. Já moc gratuluju, perfektní líčení, ty otvory do těch dimenzí, do té dimenze druhý, to je naprostá paráda. Strašně se mi to líbí, gratuluju a prosím tě, ozvi se mi na ten samý e-mail, kam si posílala tyhle ty fotky. Já moc všem strašně moc děkuju, že jste se zapojili do tady té výzvy. Nebuďte smutný z toho, že jste nevyhráli. Vaše líčení mě natolik uchvátily, že se právě objevily tady v tom videu. A jsem nadšená, jo, kolik talentů tady kolem mě je a jsem z toho fakt dojata, že se zapojujete, protože prostě pro mě to strašně moc znamená. Nebojte se, že by bylo jenom tady to hodnocení líčení, bude samozřejmě i poradna, kterou vlastně točím zvlášť a ta bude velmi brzy, takže čekejte vlastně výzvu na Instagramu, kdy vlastně zase zadám tolikátýho a tolikátýho mi prostě posílejte na tady ten e-mail prostě fotky, napište mi tam, jaký je problém vlastně s tady tím líčením nebo třeba jenom prázdný čistý obličej. A já vám poradím samozřejmě, ale nechci to míchat s tady tím, jo. Já tady to ráda odděluju a ráda dávám takovýhle výzvy právě na taková líč. Samozřejmě, pokud se chcete zapojit, tak dole v informacích už máte napsáno, kolikátýho mi máte posílat fotky, co je tématem výzvy. A to je tak všechno. Mějte se moc krásně a čau.